tak přestal jsem kouřit a výsledky se brzy dostavili. Přibral jsem, mám asi tak tunu. Neumím Javu ani React, jsem totiž Agile coach. No a takovýmhle jako pozitivním duchu bych vám to tady dneska rád shrnul. Takže já tady budu jako hejtovat na nejčastější kliše, předsudky, nepravosti, které tak jako mezi náma v té agilní komunitě potkávám. To je moje dnešní DOD. Abych začal příkladem nějakého takového jako kliše, tak začneme tím, co známe, odhadování story pointy. Jo, a takové to moudro, jakože je, že nejde ani tak o to číslo, ale o to, jestli si ti lidé rozumí. Ve skutečnosti to potom dopadá tak, že hned jak odhalí karty, tak ten, co jako má jedničku, tak řekne, ale v pohodě může být i jako za pět. No, protože vůbec jako to nedokáže odhadnout, protože prostě frontendák, který o tom MongoDB nemá jako tušení. A jemu, já se obávám teda, Petře, že mu nepomůžou naše jako keci o týček personalitě, o cross-functional týmech nebo vzájemné zastupitelnosti, protože jim prostě nikdo nedá jako půl roku na to, aby si nastudoval to MongoDB a mohl tomu backendákovi sekundovat. Jo, další takový jako sluníčkářský moudro je, že Agile není přece jen Scrum. Jakože v tom manifestu z přelomu tisíciletí mimochodem je napsáno, že people over processy. Jakože jde o mindset. Jo? A já nevím, jako, to mi fakt těm lidem, co vyvíjí hluboké neuronové sítě, opravdu jako radíme, hoď se do správného mindsetu inženýre a vem si lepík. Naštěstí tohle agilní sluníčkářství trvá zpravidla tak zhruba jako tři slajdy, jo, pokud se normálně najede na to, co známe, jako Scrum, ceremonie, Jira, prostě aby to, aby dostali notičky, jak fungovat. V zápětí se ale začnou přidávat další frameworky, škálovaný framework agilní, OKR tam dáme. A tak je to všechno ještě housnou, až se úplně z toho totálního čirého jako naivismu dostaneme do byrokratické předbujelosti. Jo? A najednou místo jednoho backlogu máme radši rovnou pět. Z toho dva v Jiře, tři na Confluence, pět v SharePointu. A issue typeů jako radši 20. Jo? Oni strávili čas na tím, jestli je to subtask, task, improvement, nebo já nevím, co to všechno ještě jako je. Já bych se rozšel, já jsem si to použil teďka. No prostě opakujeme se jak kolovrátek. Nebo no, takový to naše povinné ušlíbání se jako nad projektem a projektákem. Já nevím, jestli jim závidíme jako to, že ví, co je kritická cesta, nebo že umí jako vypočítat jako trojčlenku. Prostě to patří jako k povinnému hejtování jako nás agile coachů. Nebo nás možná ve skutečnosti jako žere to, že dokážou říct, kdy ten projekt jako dopadne, kdy to jako skončí. Nebo možná je to počtem certifikací, které jako mají, co jim závidíme. Dejme si jako příklad, jo, cvičnej. Máme velocitu 20 a v backlogu máme 200 story pointů. Kdy to bude? Za 10 sprintů. Jo, špatně. Ten backlog jako roste. To je prostě naše myšlení jako vysoké školy jako života. Takže jako selský rozum nestačí. Dalším takovým jako to, co jako znevažujeme, je často jako safe. Jo, jakože protože Les nebo Spotify jsou jako lepší. Jo? Mluvím o škálovaném agile frameworku.
Ve skutečnosti, ale je to jako o tom, že tam ty dva mají jako víc kůl obrázku a proto se nám jako víc líbí. Jo, protože řekněme si jako na rovinu, ty rozdíly mezi těma frameworkama jsou jako asi takový jako mezi Facebookem a LinkedInem. Jo? Takže je to prostě samý buzzword mezi námi. Já bych se blížil už ke konci prezentace, takže bych měl říct o nástrahách VUCA světa, protože jako středověk to byla pohoda, jo, ale dneska já vůbec ani nevím, kde tady je jako kávomat. A neměl bych zapomenout zmínit týl tyrkisové organizace. Jo, knížku jsme sice nečetli, za to jsme četli třířádkový komentář od někoho z komunity a on to tam napsal jako tak pěkně. Takže to podle mě nestačí. Měli bychom se podle mě daleko upřímně snažit o propojování teorie s praxí a možná se vzdát i nějakých našich utopistických myšlenek. Tak já bych rád zakončil nějakým pozitivním koncem, ale víc než tady tohle koťátko.